Momentálně se nacházíme v Brně v Komíně na ulici Ruský vrch. No a jsme pouze pár metrů od domu, který se bude prodávat. Je to malý dům z roku 1920, který je určen ke kompletní rekonstrukci. Po rekonstrukci z domu můžete udělat buď dvě garzonky, anebo dům 3+1 jako jeden funkční celek. Pokud se vám tento dům líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.